Máme tu poslední díl skládačky, dneska si ukážeme byty pro korporáta. OK, v minulých videích jsme si ukázali ty variace těch bytů pro street kida a pro nomáda a dneska nás čeká poslední a sice pro korporáta. Pokud byste náhodou chtěli vidět ty předchozí byty, tak odkazy na tady ty videa máte dole v popisku videa. Každopádně opět k tomu potřebujeme CyberEngine Tweaks a Appearance Menu Mod. Odkazy na tady ty módy máte taky v popisku videa. Tady je krásně vidět vlastně, jaký byty kam patřej. My jsme si ukazovali tenhle a tenhle a dneska nás čeká Zen, Tactical a Netrunner. Každý postupně musíme stáhnout. Potom stáhneme tady Appearance Menu Mod a CyberEngine Tweaks. A ukážeme si, kam se to nainstaluje. První, co musíme stáhnout, bude CyberEngine Tweaks. Rozbalí se nám složka bin AX64 a obsah této složky nainstalujeme nebo skopírujeme do adresáře se hrou, do složky bin AX64 a tím máme ve hře CyberEngine Tweaks. Potom stáhneme Appearance Menu Mod, rozbalí se nám dvě složky bin a archive. V té složce bin máme X64, plugin, CyberEngine Tweaks, mods a Appearance Menu Mod a to samý najdeme ve složce se hrou a tu složku tam skopírujeme. Potom se nám ještě extrahovala ta složka Archive, tam je složka PC a mod a tady ten všechen obsah skopírujeme opět do adresáře se hrou, do složky Archive, PC a mod. A tím máme hotovo CyberEngine Tweaks a Appearance Menu Mod a můžeme stáhnout ten samotný mod pro ten byt. Po stažení toho modu se nám rozbalí tady tři soubory. .lua, .archive a .json. Nejprve skopírujeme to .lua, to se skopíruje do složky bin, x64, plugins, CyberEngine Tweaks mods, Appearance Menu Mod, Collabs a Custom Props. Tak, máme to tam. Teďka půjdeme na ten .archive. Ten soubor .archive se skopíruje do archive, PC a mod. A tady ty dva soubory, které jsem teďka skopíroval, fungují pro všechny ty skiny toho bytu. To znamená, až potom stáhnete další byt, tak už potom stačí jenom tady ten soubor skopírovat na příslušné místo a už nemusíte kopírovat opět ty dva soubory, které jsem kopíroval doteď. No a tady ten poslední CorpoSuite Tactical Apartment.json skopírujeme do bin x64, plugins, CyberEngine Tweaks, mods, Appearance Menu Mod, user a decor. Takhle to tam prdnu, mám to tam, opět říkám ještě jednou, pokud stáhneme ten Zen nebo ten třetí korpobit, tak už stačí jenom tady ten .json file skopírovat opět sem, ty dva předchozí soubory už kopírovat nemusíte, ty už tam jsou prostě nastálo. Já tam teďka hodím ještě ty ostatní a podíváme se, jak to vypadá přímo ve hře. No a pokud jdete do bytu, já tady používám teďka ten StreetKit, nějakou verzi, kdyby se mi tady ta posilovna a tady ten kulečník. Každopádně vy si nabindujete ten CyberEngine Tweaks na nějaký tlačítko, já to mám na pomlčce, zmáčknem pomlčku, nepotřebujeme tuhle tabulku ani tuhle, potřebujeme tady tu žlutou, kde se píše Appearance Menu Mod, dáme záložku Decor a Presets a tady v té záložce máme všechny ty skiny, které jsme tam nainstalovali. Já už jsem ukazoval v minulých videích pro StreetKida byty a pro Nomáda. Odkazy na tady ty videa máte dole v popisku videa, takže jestli budete chtít, tak se na klidně podívejte. My si dneska ukážeme tady ty korpo, vyzkoušíme rovnou ten Zen, uvidíme, jaký to je. No, na první pohled nic moc.
Máme tady televizi novou, která předtím tam není, bohužel je asi taková neinteraktivní, můžeme na ní zazvonit, což nechápu jako proč, ale dobře. Podíváme se na záchod, jo, tady koukám, že jsou nový dveře, které se takhle vysouvají, OK. Záchod, sprcha je stejná, tady je nějaký dřez lomeno kuchyň nejspíš. Tady je prostor pro kompa, tady je nějaká věžička, to se mně moc nelíbí. Obejvák je oddělený tady tou stěnou. Podíváme se do skrýše. Skrýše je většinou ta samá, tady se toho moc nikdy nemění, je tady teďka teda televize. Pak jsou tady nějaké rekvizity, sedačka, kytka, dobrý, ale na první pohled se mi tady ten zen moc nelíbí. Vyzkoušíme ještě ten taktikál, to je druhej, wow, ten je na první pohled hnedka lepší, máme tady dokonce vystavený nějaký zbraně, který nejdu jako vzít, je to jenom fakt rekvizita. Máme tady další serpetičky na stole, notebook, který nefunguje, tady je vozejček, který používáte na začátku hry, tady si můžete zaběhat, pokud by to fungovalo. Koukám, že záchod a koupelna je trošičku jinačí, nebo sprcha. To se mi docela líbí. Jo, tady máte teďka teda dveře takhle vysouvací do postele, nějakýho dráčka za postelí, kompa, obejvák se mi dost líbí, líbí se mi ta černá, fakt to vypadá jako dobře. Podle mě to je úplně perfektní pro nějakého korporáta. Mrkneme se do skrýše. O, tady se mi líbí docela ty červený neony, ty ledky, ty jsou hustý. Tady opět kraviny. Zatím teda, myslím, skoro po bytu, tady ten rozhodně vede. Dokonce to mají na sobě krev, tady ten vozejček ještě. Super, super. Teďka se mrkneme na ten poslední, což je Netrunner. A uvidíme, jaký to je. No. Máme tady, nevím proč... Lehátko jako u Ripperdoka, OK, asi kdyby nám chtěl Viktor za náma zajít na návštěvu. Mrkneme se na záchod, ten je stejný jako předtím. Líbí se mi tady ta pracovní plocha, to je docela luxusní. Opět dveře do postele, strašně dlouhá sedačka. Jako tohle to není špatný. Mrkneme ještě sem, tady to je takový jako do modra zase všechno. Ale mně se nejspíš líbí ten předchozí, což byl Tactical. Ten se mi líbí asi ze všeho nejvíc, kromě teda tady toho vozejčku možná. Ale ten je podle mě opravdu dobrý. V těch minulých videích podle mě se mě nejvíc líbil ten Trash. Jo, to je ten, který používám. Je tady kulečník a posilovna. Přijde mi to pro streetkida jako super, super byt. Takže ten vyhrává za streetkida, za nomáda, to už si opravdu nepamatuju. Na tady toho nomáda klikat nebudu, protože pokaždý mi ta hra spadne. Opravdu ty módy instalujete na vlastní riziko, do ty hry oficiálně nepatřej a může vám tu hru docela pokazit. Takže bacha na to, nevím proč ten nomád mě předtím fungoval, ale teďka pokaždý, když zvolím jakýkoliv byt z toho nomád packu, tak se mi to prostě ta hra spadne. Ale pokud byste chtěli vidět ty byty za nomáda, tak opět říkám, že dole v popisku videa je odkaz na to video. To znamená, že za streetkida vyhrává rozhodně ten Trash. Za nomáda už si nejsem jistý, co se mi líbilo nejvíc, protože to už nemůžu vyzkoušet. Každopádně v tom videu to je. A za korpo je teda nejlepší tady ten taktikál, podle mě. Vypadá to podle mě tady ten asi úplně nejlíp. Je to fakt jako, pokud hrajete za korporáta, tak si myslím, že tady ten byt je ze všeho nejlepší. Každopádně děkuju moc krát za sklednutí. Pokud se ti video líbilo, tak tam dej like nebo odběr. Děkuju moc krát všem členům za jejich finanční podporu. Děkuju moc krát všem, kteří se díváte na má videa. A já doufám, že se uvidíme u dalšího.